světě. Zvolte k nám, nezůstávej doma sám. Takže lidi, my jdeme na další misi s Michaelem. A omlouvám se, že mám trošku rýmu. Takže tak, já jsem prostě už musel natočit videjko, protože už jsem nevydal třeba 10 dní video. Nebo něco takového, 9 nebo 10 dní. Takže už je prostě, už to chtělo videjko, protože 2 týdny skoro bez videa, to je už jako extrém, OK? Ale doufám, že ta rýma nejde moc slyšet, nebo ten hlas. Takže tak, hoši. Takže hoši, jsme tu. Jsme před tady tím baráčkem. Nebo to není ani barák, jo, okay? To je prostě nějaká vila, nebo co to je. Takže my teďko musíme běžet za tím týpkem. Tak, jsme tu. Jo, Davey, no, Davey. Takže už já vím, jaká mise tady to bude, to se jmenuje Deadman. Ta mise. A vlastně nás jako bouchne a budeme v nemocnici, no. OK, hoši, takže teďkon Davey ho praštil. Takže tak, hoši. A nevím ani, jestli to bylo jako na schvál, nebo to bylo jako prostě, že OK, takže teďkon jsem chtěl, tak ho praštím. Jde, hoši. Wake up. Come out! Hands in the air! Come on. Might be in the other room. Tak a jdeme všechno zabít. Dostal bombec. Okay, jaký těla už? Já vůbec nevím ani co to tady jako takhle je. Ty vole, hoši. Tak kámo, tohle bylo hodně intenzivní. Už já chcípnu. Já chcípnu, hoši. Já chcípnu. Tak, dostal. Jo, ty bych má brokovnici. Jo, ty prostě schovává za zdí, kámo. Tak, dostal. Tady to taky zabiju. Oh shit. Tak hoši, jakoby moc nemluvím, protože teďkom potřebuji se soustředit, aby mě nezabili. Ale asi jsem všechno je zabil. Jo, tady týpek ještě. Tak, dobrý, hoši, dobrý. Ok, za mnou. Ok, já musím jít asi dolů. Nebo nahoru. Jo, tady. Takže nahoru, hoši. Jož, ale já musím už zdrhnout s tím oknem. Rychle.
Dělej, už dělej. Aha, shoot, OK. Dobře skočil. Tak, teď tady vezmu tady to auto. A lose the cops, takže potřebuji zdehnout policajtům. Takže už já se asi ozvu, až nebudeme mít policajty. Takže hoši, konečně nemáme police. A můžeme se vrátit. Kam vlastně? Jo, OK, takže na naše místo. Kde se budeme hodně krátečkom to setkávat. S Franklinem, s Trevorem, no. Tak já si tady vyměním auto, že jo? Jenom půjčím, OK, jenom půjčím. Aha lidi, tak tohle je asi jiný místo, než jsem si myslel. Ale nevadí, hoši. Hey, Franklin. OK, Joši, takže to byla docela dobrá cutscéna, ale byla hrozně moc dlouhá, no. Takže máme první misi. No, jak jako první, spíš první v tomhle díle. Tak a my teď jdeme na další misi, Joši, ale já jdu první asi na tady tu misi, na Franklin, protože já nevím proč, ale já jsem tuhle misi neudělal, ale tuhle misi už jsem měl dávno mít udělanou, třeba, nevím, ve třetím díle třeba, OK, nebo něco takového. Takže Joši, já na tuhle misi teď jdu a ozvu se vám, až budeme na místě. Takže Joši, jsme tu a já vím, jaká ta mise, protože že je to poslední Franklin má podle mě mise v tomhle baráku. Možná Joši. Ok, Joši, omlouvám se, že vůbec nemluvím týkat scény, ale prostě je to, nevím, mě to prostě úplně zajímá, Joši. Já jsem to hrál už třeba nevím 3krát, ok, GTA 5 Story Mod, ale prostě i tak mě to zajímá, protože já si to prostě moc nepamatuju. A tak no. Takže fakt se omlouvám, že prostě nemluvím toho. Ok, takže musíme teď jít do Ammunitionu. A koupit si nějaký ganičky, že jo, klasicky. Tak jsme tu. Jsme u Ammunitionu, přesně.
Ale jakoby já mám gunu. Takže nevím, co tam budu kupovat. OK, takže flashlight potřebuji. Jo, brokovnici s flashlightkou potřebuji. Počkej, takže... Tady to. Flashlight. Tak máme to, už. Takže už jsme tady. A... teď musíme jít dovnitř, klasicky. A... vyfajtíme to nějaký borce. Z balas, myslím. Fialový. OK, to bylo hodně, ty vole, masím tady to. A jdeme fajtě doši. Počkej, já se musím podívat. Dostal ještě. Já si vezmu SMGčko na tohle. OK, docela dost lidí tady, hoši. Docela dost lidí. Ale to vyfajtíme, hoši, to vyfajtíme. OK, hoši, poulíz máme. Tady potřeba zdrhat, hoši. Tak, vodka. Jak to? Prý dostal. Takže hoši, potřebuji loosnout kops. Já se takhle trošku zrychlím, jestli to furt funguje. A mega rychle teďkon. Oh shit. Nevadí, hoši. OK, hoši. Oh shit, ty vole. Tady typek, kámo, prostě tady typek zatáčí, kámo, do mě, vole. Ještě mám k tomu poulíz další. Takže hoši, já se ozvu, až nebudeme mít poulíz, OK. OK, hoši, jsme tady. Jsme tu. OK. OK, hoši, ona... Já potřebuji to auto... A potřebuji zaparkovat to auto, že jo, do toho. Do garáže skoro. No, před garáž. Tak. Shut the fuck up. Hell no, nigga. You sounding more and more like a snee-eye itch every day. Hell no, nigga, I sound like somebody trying to make some paper and not get killed. He's a hook-ass nigga, I told you. Nigga, go toss a salad, stretch mark-ass bitch. Fucking buster. OK, už takže máme to. A my jdeme na misi jménem Lester. Jary světě, zvuk tě k nám.